Krásný den. Máme tady nové odpoledne a s novým odpolednem tady máme nové video pro těla. Jaké by to bylo uvolnit se ve svém těle? Uvolnit celé své tělo. Co když to nemusí vypadat určitým způsobem? A spousta z nás si myslí nebo nabyla dojmu, že uvolnění znamená nehýbat se, vůbec nic nedělat. To mají těla ráda někdy, ale ne pokaždé. Co když můžeme mít naprosté uvolnění s naším tělem a v našem těle i za pohybu? Co když můžeme dělat něco, co nás baví, něco, co nás naplňuje, ale dělat to z prostoru naprosté relaxace, naprostého uvolnění? Co když se nemusíme tolik stresovat? Co když se nemusíme nechat dohánět našimi šílenými, zběsilými uhly pohledu k tomu dělat věci, které chceme dělat, které děláme rádi, které nás baví, z hustoty a z tlaku a ze stresu. Co když, ať už se zabýváme čímkoliv, ať už ležíme na pláži, ať už sedíme v práci, ať už jsme na zahradě a opečováváme květiny anebo píšeme knihu. Co když si můžeme občas zvědomit naše tělo a uvědomit si, že veškerý tlak a energetický náboj, který v našem těle v ten daný moment je, vůbec není zapotřebí a že ho můžeme nechat odproudit, poslat planetě, která si s těmihle věcmi ví rady, která dokáže transformovat energii. A někdy, když vám přijde, že je toho přetlaku příliš, že je ho obrovská spousta, že se nedokážete jenom tak uvolnit, že nedokážete jenom tak spustit bariéry, expandovat a znova si začít užívat. Pokud máte toho přetlaku, toho elektrického, energetického náboje v těle příliš, tak jej můžete nechat odproudit do svých dlaní a dávat ho planetě, dávat ho zemi na tři. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Někdy s obrovskou intenzitou a planeta vám bude vděčná za tohle spojení, za to, že na ní myslíte, za to, že jste ochotní tvořit společně s ní. Planeta nerozlišuje mezi tím, co je husté a co je prostorné v tom smyslu, že by jedno z toho soudila jako špatně. Když se podíváte na planetu a vidíte výbuch sopky, anebo vidíte letní bouřku, nebo vidíte ty majestátné kopce, které možná vidíte daleko za mnou. Planeta nemá soudy na to, co je mocné, na to, co je mohutné, na to, co je silné, na to, co je potentní, ani na to, co je něžné, na to, co je prostorné, když si představíme potuček, který někde pramení, když si představíme rozkvetlou louku. Pro planetu neexistuje správně a špatně, dobře ani zle. A planeta nám dokáže pomoci transformovat intenzivní energie, energie, které jsou pro nás energeticky nabité, tím, že se s ní spojíme, tím, že je uvolníme a pustíme, necháme naproudit přes naše chodidla do země, anebo tím, že je zemi začneme vracet na tři, nebo začneme předávat na tři, což je prostředek mimochodem z foundation tréninku. Takže co když se teď můžeme všichni, každý tam, kde jsme, spojit s planetou, uvědomit si, že naše tělo a planeta nejsou různé, že nejsou rozdílné, že je to stejná energie, že naše tělo může přijímat obrovský přínos od té akustické energie, kterou je naše planeta. Že planeta je si nás okamžitě vědomá v momentě, kdy se s ní spojíme.
že tady tohle společenství s planetou, z prostoru relaxace, ať už děláme cokoliv, nás okamžitě zpřítomní, otevře pro nás novou možnost, ukáže nám, jak být, dostane nás z hlavy. Je krásný život, můžeme každý z nás mít, když přestaneme fungovat z té energetické hustoty našich myšlenek, pocitů a emocí a začneme žít v přítomnosti z toho, co máme k dispozici, z toho, co se nám nabízí, z toho, co nás obklopuje. Nádherný, nádherný den a zítra další cvičení pro naše těla. Mějte se krásně, papa.